Co si myslíte o tom, že pan Nečas podá dneska demisi? Myslím si, že je to správná věc od něj, i když musím říct, že je mi to líto z toho pohledu, že byla rozdělána nějaká práce a musí si to přerušit. Na druhou stranu lepší, než aby poškozoval jméno České republiky a taky, aby jaksi se stával víc a víc směšným před veřejností. No. Tak já si myslím určitě, že vlastně je to určitě zapotřebí vzhledem k té kauze, která se stala, že pan Nečas už vlastně ustál strašně moc věcí, ale tohle to určitě už se vlastně ustát nedalo. Každopádně myslím si, že až bude víc informací, že samozřejmě všechno teprve dá se říct leze na povrch, tak určitě jako to tak nějak utvrdí asi ten můj názor, že už to asi bylo třeba. Každopádně já jsem ho volila a musím říct, že mě tak jako zklamal. No, no já myslím, že je to dobře v tom této situaci. Že ani nemá jinou volbu, si myslím. A myslíte si to, že vyšetřují korupci, je to opravdu vyšetřování korupce, nebo jestli to není náhodou nějaký jako souboj mezi politických stran? No, myslím si, že zatím někde v hloubce něco asi bude, ale do toho nikdo nevidí samozřejmě, že to se asi ukáže čas, pokud vůbec něco ten čas ukáže, že jo. A jestli se to nestratí zase do ztracena na nějaké ty věci, to. Myslíte si, že ta protikorupční vyšetření, že to napomáhá snížit korupci? Myslíte obecně, anebo to konkrétně tohle? Myslím si, že obecně to může vyvolávat za prvé jaksi strach v tom, kdo by chtěl korupci provozovat, a za druhé si myslím, že by to mohlo způsobit jako větší důvěru veřejnosti v politiku a v ty vrcholní funkce. Tím pádem by mohli teoreticky třeba vstoupit důvěryhodnější lidi do politiky. Tak to rozhodně ne. Korupce, to je od té doby, co tady vlastně byla politika, tak korupce vlastně je, a takže rozhodně ne. Rozhodně ne. Myslím si, že to je taková jako kapka v moři.